nebo možná ještě vykušuje nějakou věku. Tak protože jich je nedostatek, všude se o tom píše a je vidět, že i na sociálních sítích se hodně lidí do toho zapojilo a vyrábí je po domácku. Jo, tak prostě ten kilometr už... Ne, aby nám to vycházelo, víš, je zbytečně tam, to... Protože v krejčevském salonu používám klasické krejčevské techniky, to znamená, že hodně šiju v ruce, stehuju, kličkuju a tak dále. Když to tady je to opravdu o rychlosti, o tom toho udělat co nejvíc, aby to co nejvíc drželo a nějaký design nebo propracovanost se tady vůbec neřeší. Tak proto jsem to teď včas ještě jako to... Tak to bylo.